přines mi stejnko. Aloha, ještě pořád z ostrova, vítám vás u dalšího videa, který, jak jste si už v názvu popisku přečetli, bude takový povídací, takový kamarádský, abych vám dala můj life update, co se u mě děje, neděje, co se stalo, proč jsem pořád ještě tady a jaký byl můj druhý trimestriální screening, jaká byla moje zkušenost tady na ostrově, abyste třeba měli porovnání, jestli je to v Čechách jiný. Tak jdeme na to. Jak je vidět, tak tady budu toho drbat Mistýnku, protože Mistýnka je hrozně prostě na mě závislá a nenechá mě ani 10 minut nahrávat tady video, že? Takže, na ostrově jsem ještě pořád proto, protože nám zrušili let z Francie, situace v Evropě se trošku přihoršila, takže kvůli covidu byly, co se týče v tom týdnu, kdy jsem měla letenku, zrušeny skoro téměř všechny lety společnosti KLM a Air France z Paříže do České republiky. Tím pádem já jsem zrušila let i tady z Anquily na San Martin a přehodila jsem si i let ze San Martinu do Paříže, protože ač jsem dostala náhradní let přes Amsterdam, tak jelikož chci brát Misty a Misty se mnou cestuje poprvé a je to se třetí země do země Evropské unie, tak to musí mít speciální papíry, dokumenty a prostě nemůžeme jen tak změnit směr, aniž bychom na to neměli příslušná povolení a certifikáty. A zase nechat jí tady, ne že by se o ní Michal nepostaral, ale Misty je přece jenom opravdu většinu času se mnou. Majky většinu dne tráví v práci a to já bych ji nemohla udělat. Nejedu domů na týden, jedu na měsíce, na půl roku, možná na rok. Takže rozhodně Misty chci vzít sebou, beru ji jako moje psí dítě. Takže jsme museli letenku pozměnit a doufám, že pán mu dá a že všechno bude v pořádku a odletíme teď teda o týden díl místo v říjnu na začátku listopadu. Takže nám držte palce, protože bych byla ráda doma a všechno si na miminko připravovala. Navážu tím na můj druhý trimestriální screening, který jsem teda musela podstoupit tady na Anquile, i když už jsem měla v plánu a byla jsem objednaná, že si ho nechám udělat v Čechách, aby i pan doktor v Čechách měl vlastně aktuální údaje a vůbec nejsem jistá, jestli budou těm dokumentům odsud rozumět. Předpokládám, že doktoři asi mají různé zkratky nebo stejné zkratky v latinštině, ale tady je všechno jakoby v té angličtině a ještě zkratkama, takže jsem si nechávala všechno vysvětlovat. Do dokumentu jsem vše popisovala, tak já doufám, že pan doktor mě nevyhodí a že mi ten druhý trimestriální screening uzná, jelikož to bych chtěla navázat. Já jsem si myslela původně, že druhý trimestriální screening se to jmenuje proto, protože ho můžete absolvovat kdykoliv, teda během druhého trimestru. A jestli si to pamatuju dobře, tak tuším, že ten druhý trimestr trvá do nějakého 26. týdne těhotenství. Proto jsem to měla naplánovaný tak, že v tomto týdnu už budu doma v Čechách a že teda není problém ho podstoupit v Čechách. Ale první zádrhel byl, když jsem volala na objednání a volala jsem teda 14 dní před oletem, že jsem zjistila, že na tenhle ten screening se v Čechách objednává měsíc až dva předem, takže jsem dostala termín do nemocnice v Kolíně až někdy o Vánocích, což už by bylo pozdě, protože to už prostě budu v třetím trimestru a to teda nešlo. Takže potom jsem našla naštěstí ještě soukromou paní doktorku, která tuhle tu mašinu nebo přístroj na ten druhotrimestriální screening má a vzala mě teda v ten týden, kdy jsem měla přiletět. Nakonec to teda všechno padlo, zase jsem všechno rušila a druhý trimestriální screening jsem si zařizovala tady.
Jak to chodí na Anquile? Na Anquile je prováděn také v nemocnici, takže jsem se musela objednat do nemocnice. Taky se objednává předem, tady teda tak 2 až 3 týdny předem. Za ten druhý trimestriální screening se tady platí $75, což jsem tak porovnávala a přitom je to asi stejná cena jako v České republice, což jsem byla velmi překvapena, protože většinou se mi stává, že Anquile je o dost dražší. Před vyšetřením jsem se musela hodně napít a potom vlastně vyšetření probíhá pomocí ultrazvuku, pobříšku. Ti, co ještě nebyli těhotné nebo nemají tu zkušenost, tak jenom chci uvést na pravou míru. Není to nějak bolestivé, nemusíte předtím nějak hladovět, vůbec ne, naopak si užíváte asi tak 10 až 15 minut vlastně takovýto přes obrazovku propojení s daným miminkem. Při tomhletom screeningu už je jednoduché, pokud miminko se otáčí a spolupracuje, vidět i co za pohlaví čekáte. Takže my jsme naštěstí už konečně taky zjistili, co čekáme. A jestli nesledujete můj Instagram, tady, anebo jste neviděli video předchozí, kdy jsme odhalovali pohlaví, tak vám to tady ještě zopakuju, čekáme teda holčičku. Mikey nikdy nezmínil, co chce, nikdy se k tomu nevyjádřil. Mikey je člověk, který je hodně pokornej k takovýmhle věcem a přál si jenom zdraví miminko, nebo přeje si nadále zdraví miminko a je mu úplně jedno pohlaví, takže byl šťastný úplně stejně asi, jako by byl za chlapečka a byl šťastný hlavně, že já jsem z toho taková nadšená, takže budeme mít místínko, budeme mít další holčičku. Takže to je jenom taková vsuvka, co teda čekáme a že jsem ráda, že už to víme a že třeba něco i trošku v té výbavice budu poladit pro holčičku. Zatím všechno bylo takový neutrální, i když já se úplně moc s růžovou spouštět nějak jako nechci a není to v plánu. Na tom druhotrimestrálním screeningu vlastně miminko vidíte jednotlivé části těla, měří se hlavička, kontroluje se mozek, mozeček, kontrolují se všechny vnitřní orgány, jestli se vyvíjí tak, jak mají, ledviny, játra, močový měchýř, dokonce vám paní doktorka třeba řekne, jestli ten den miminko už vyločovalo nebo ne. Prostě vidíte jednotlivé prstíčky, je to prostě něco úžasného, slyšíte srdíčko, ale to jako i na každém ultrazvuku slyšíte srdíčko, ale tenhle ten druhotrimestriální je opravdu takový jako úplně detailní a je to úplně úžasný. Vidíte placentu, paní doktorka vám všechno vysvětlí. Já teda díky bohu mám všechno v pořádku, miminko je v pořádku, vyvíjí se. Dle tabulek jsme o týden i větší, než bychom měli mít. Jsme, nebo o tom screeningu, který teda nakonec proběhl v říjnu a ne v plánovaném listopadu, jsme měli, nebo měla holčička už 0,5 kg a okolo 26 cm. Takže všechno v naprostém pořádku a já jsem z toho byla teda dojata a velice šťastná a jsme do teďka. Pokud se nám teda podaří teď v listopadu nebo na začátku listopadu dorazit v pořádku do České republiky, tak se samozřejmě objednám k mému doktorovi a budu pokračovat s prohlídkama tam. V České republice bych chtěla i rodit, už jsem se zaregistrovala a zvolila teda porodnici, zvolila jsem si Nymburskou, ráda bych měla k porodu porodní asistentku, dulu, ale všechno se bude odvíjet od té situace. Nechci to slovo tady říkat, protože oni to hrozně banujou už všude. Od situace týhletý celý pandemie, jestli vlastně budu moct podstoupit nějaká ta setkání a připravit se na ten porod, který bych chtěla, aby
proběhl co nejvíce přirozenou cestou. Samozřejmě takovéhle věci si prostě nenaplánujete, takže se to bude odvíjet od toho, jak holčička bude spolupracovat, jak já se budu cítit a říkám, jaká bude celková ta situace. Tak a to by bylo v tuto chvíli ode mě všechno. Jestli by se někteří z vás chtěli zeptat ještě k tomu druhotrimestrální screeningu, já jsem se tady vůbec nepouštěla do nějakých úplných detailů, protože nevím, jestli byste to chtěli vědět, jestli byste o tom měli zájem, ale jestli nějaká holčina je třeba v očekávání a chtěla by se na něco zeptat, čeká jí tohleto vyšetření, tak mi určitě napište, buď to soukromou zprávu, nebo tady do komentářů, nebo na Instagram. Jsem online všude a nemám problém svoji zkušenost nějak s váma nasdílet nebo vám říct, co od toho asi tak můžete očekávat, co u mě probíhalo, i když věřím tomu, že každý doktor tomu přistupuje trošku jinak, každá země asi trošku jinak a že to nebudeme mít nikdy úplně stejný a přesný. Budu to prodlužovat, to byl ještě takový krátký. Doufám, že teda pro tenhle rok poslední pozdrav z Ankvily. Mějte se báječně a já se budu těšit, že další listopadový video je mi vždy, bude už teda z Čech.